Dámy a pánové, vítejte zpátky u uzavřený alfy hry For Honor. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu týhle série. Sice jsem minule říkal, že už je to poslední epizoda, ale nedalo nám to a proto jsem tu dneska opět s oblíbeným jebačem stolu Bauchičem. Zdravíčko, dámy a pánové. Dneska si dáme Dominion s tím, že se budeme moct domlouvat a budeme moct spolu běhat na objektivy, takže bychom to měli celkem vyklepnout a potom si zase dáme nějaký 2v2. U kterého se brutálně nasereme. Tak, já vezmu postavu, kterou jste moc neviděli ve videu a to je Berserker. To je poslední, kterou jsem pořádně neukazoval, takže tady ho vezmu, moc to za něj neumím, takže za něj asi ukážeme tenhle Dominion a pak na 2v2 si vezmu svého oblíbeného Orochiho a budeme to pěkně masakrovat. Výborně, 4x4, to je pěkný. To já jsem natáčel, Bauchič, natáčím si Dominiony, ne? Hezky, krásně na Let's Play, ale největší problém je sehnat vždycky plnou hru, protože buď mě to hodilo do půlky Dominionu, už rozehranýho, nebo tam byli boti, buď na naší straně, nebo na jejich straně, nebo to lidi leavovali, nebo neměli dobrý ping, nebo tam byl host migration, nebo to celý dropnulo. Chápu, že to je alfa, samozřejmě, ale do píči, prostě mě to sralo, když jsem chtěl mít nějaký dobrý záznam. Přesně vím, jak se cítil, Vojtěchu. Je to alfa, je to Ubisoft a ty servery jsou jediná špatná věc na téhleté hře, protože mě to jinak kurevsky baví a jdem do útoku! Jdeme na Bčko. OK. Rush B, suka. Tak, jeden cápek na Bčku, rytíš jo, vidím, vyky smíl. Jdu do něj. Tyve, lol, takový roasty hned dostal Mr. Spawn, bacha je tam druhý. Killer Croc. Už ho řežu. Pěkně. Dostal jsem, ale to mi asi revive nebych řekl. Já tě revivenu. Já do píči, možná ne, jsou tady, počkej. Jo, revivenu. Já se revive. Dobré, výtečně. Za tebou! Vstávej, tu tři jsme tady zajebali a my jsme neumřeli vůbec. Zaberte to Bčko, dobrý, máme dva pointy. Jdu vraždit miniony. A tady je ještě frajer se štítem. Tyve, teď dostane revenge a bude zase rageovat. Tyve, ten štít, kurva. Tohle tady, my budeme všichni jako na tom Bčku to tady řezat. Jo no. Pane Spawn. Teda slečno. Tak. Ty dvě sekery dávají hrozně velký poškození. Oh yes, první level pěkný. Mohl bychom to pomalu přesunout na Ačku. Aha. Kurva teďko, a do píči, zabral, jo jdeme na Ačko, pojď. Mají dva pointy, to jako nesmí je nechat, nebo to zase projedeme. Běžím. Nikdo tady není ani. Stej dohýlujeme a pak si můžeme vrátit zpátky, anebo jít na Cčko. Čekat, ještě chvilku, healing, ok, jdem C. Vezmeme to přes Bčko, zkusíme miniony a zabereme to, tady vlevo je zmrt. Vidím. Tyve, to je kokot, on mě vidí, ale stejně mě nechá, abych mu zajebal totálně ty záda. Tyve, zase se mi objevil pokyn k tomu, abych mu dal dokončovačku, ale stejně mu zbyly životy. Pozor za tebou, nemdík. Já mám staminu, tyve. Ještě nás obíhá jeden. Dobrý, já ho pokraju. On se snaží spawnout tady frajera. Ty krásu, taký kombo dostal těma sekerama, je tuhá. Pečně. Do piče, to jsou kurva roasty. To je ono. Nalož tý svini. A je, bude rageovat. Já nemám staminu, já jsem si dá chvilku oddych. Kurva drát, my nemáme ani jeden point. Já jsem v hajzlu, ty vole, tam přiběhl ještě samuraj. Já jdu na C, ty vole, musíme hlídat vždycky dva pointy, jinak jsme v píči. Ačko máme, paráda. A kurva, tady je Orochi, co má plný životy. A kamže jsi šel? Na... ten, co je blíž u nás, ten point, Cčko. Jo, Cčko, Dežinky tam pomoct. Jsem od toho malý kousek. Tak pojď, já za chvíli, do prdele, jsem dole. Ty ale kurva, pěkný, ty 5 takedownů, než jsem chcípnu. Hej, tohle je hodně dobře rozehraný. Se tam nechávají otevřený. Rychle! Ty bych ho lol. Jsem tu. Já si beru Orochiho, ty jsem toho druhýho. Ano, beru. Už ho skoro mám, kurva. Jo, je doma. Není, kurva, to je svině. Umí fakt dobře uhejbat. No, ne zas tak dobře, mám ho. Jsi v pohodě? Jo. Já dal jsem mu. Máme dva pointy, pěkné.
Jedem žebříkem dolů. Uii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 i
Co to kurva? To bere životy takovej skok, ty vole, to bere snad třetinu nebo půlku životu. Ale já jsem šel vedle toho žebříku a on mi ho to nevzalo. To je kreten. Tohle není Assassin's Creed, Assassini budou přidaný Ubisoftem až v DLCčku. To by hodně vysvětlovalo. Dobrý, vidím, že jsi na Bčku, já půjdu na Ačko rovnou, že to Bčko vypadá v pohodě. Když... Dáváme tady zase 1v1 s Orochim, teda s kurva s Kenseyem. Dobrý, běžím ti pomoct. Tak si pohni. Já ho asi dám, ale jsem tady docela blbě skřípnutej teď. A tak já tady mám toho, že jsem díkáče, takže... Co to kurva bylo teď? Mám tady dva. O, ty krávo, já ho ujebal! Takovej kousíček! Já musím na C, já se musím doléčit. A pomůžu? Ne, nepomůžu. Utíkej! Ne, sorry! Sorry kámo, musím tě nechat ve sračkách, potřebuji se doléčit. Dobrý, já ho zabiju. Běžím. What up, peeps? Hotové. Jdu vyhlovat nahoru. Krávo, já mám godlike kill streak. Já už dostávám plus 15 tyhle pointů za kill. Aha, mí to jsou oba dva nemáci. Kurva, já teďko proběhnul. No, proběhni to nahoru přes to schodiště. Já se vrátím, no, tady si dáme duel. Jak to otočil. Se otočil na podrážce, ty vole. No, dobře. Rozsekáno. Kurva drát, já mám celou dobu banner u sebe. Počkej, já tady dám buff. Jo, oni dostávají debuff, my dostáváme buff tady uvnitř. Dobře. Dobrý, mám jednoho. Co já mám na té trojce? To je pasivka na bleeding. Ne, to je, že já dávám bleeding. Já si potřu ty sekery, jedem. To je pěkný, já jdu na Ačko, mají dva pointy. To ti pomoct. Koukej, já to mám zelený sekery, ty on. Jo no. Takovej ten neonovej master. Ne asi, je tady, pozor. A obejdu. Zkusíme tady ty zelený sekerky. Jo, hele, má tam ten bleeding, no, pěkný. Ano, jde rageovat. Kurva, nemám staminu. Zkusím mu dát guard break aspoň. Dobrý, je down. Pěkný, hej, ještě tři a máme to vyhraný. Potřebuji se trošku vydejchat. Dobrý, už jsem ready. Jeden utíká doleva, hele, za náma, jdou na to Cčko. Teda na Ačko, pojď zpátky. Jdou, tady se mnou ještě jeden, takže... Hej, kokot. Výtečně. Poslední, aj to naše, to mám level 4. Last běží na Cčko. Si aspoň zařvu. Ty vole, berserker. Takový sprinty najednou, ty kokot. Čum tě ještě předeženu. Co to? Kurva, jsem aktivoval berserkra, no. Skopni ho. Ne, do píče, on mě schodil. Stále všichni popadali, ty vole, jak švestky lů. Kurva. Tohle byla dost dobrá hra. Tohle bylo dost dobrý. To je pěkný, 3-3-3, hezký. Zdvojnásob to a jsem šťastný. A oni tam měli na konci bota, protože jim odešel kokot. Hej, ale tohle to se mi líbilo, tohle byl fakt dobrý Dominion. Asi dáme ještě jeden. OK. Sice jsme měli jít ještě na 2v2, ale po tom předchozím Dominionu jsme nemohli odolat a zkusíme to, jestli se podaří ještě jednou takový nádherný shitfest, jako to bylo minule. Zražby, máme tady jednoho. Ano, ještě k tomu je to bot. Bot berserker. Ty boti jsou stupidní, protože neumějí moc zabírat ty pointy, ale umějí výborně blokovat. Co to? What the fuck, on se tady najednou připojil? Hej, bacha. Waifu, já ti dám waifu, ty weeaboo z kurvicinu. Co to? Ty vole, what, co? Hej, jako ty, mám tady, já nevím, jestli to jsou lagy, dobrý, je mrtvá. Tak, jedem. Pokosíme tady trošku červenou opozici. Takže na Cčko se trošku dohealovat. Jo, máme dva pointy, paráda. Tak, Bčko je naše, sweet.
Co, na, co nemáme? Nemáme Ačko, jasně. Ještě tady frajer. Ty kurvo jedna. Ty vole, tak mu dej do prdele. To tady máte. Ježíš, to jsou kokoti. No to no, si děláš dobře. Prdel. On mě ještě zajebe. Můžeš mě oživit? Já jsem mrtvej taky. Aha. Já měl čtvrtku HPček, přijdu tam jenom. Sek, ale jsem byl mrtvej. Ty vole, co tam dobře držel. Kensei tam, a do píči, ztratili jsme Pčko. Cože? To je nepřijatelný. Už tam letím. Běžím za tebou. Máme tady, a je tady Bramzilla. Hej ty vole, to jak rychle dává ten útok s tou sekirou. Tyve, já mám úplně strašný seky. Jako já to u tebe vidím, ale já nemám vůbec lagy. Aha, já mám záseky slušný, no. Vypadá to docela vtipně. Dobrý, dole, jdeme. Ale dokončovačka je v pohodě, zase neseka. Já nevím, jestli to je výhoda nebo nevýhoda, protože jako vyhráli jsme, takže asi to není tak zlý. Tak, když ho tady protočím. Pozor, je to první level. Co to? No, já zase waifu. Vítá to pěkně. Dobrý, tak zaber znova to B. Ty pičo, teďko nás vole ohráli úplně jak zmrt. Pojď dobré, na C. Céčko. Rychle. Mu tam pomoc. To projíždíme do kundy. A je, ty marič. Vole, frajer už zase jede. Pozor, další jo, je tam. Ten Kensei je best. Krávo, jak to dává, on to přežije. Takovou dobu. No, mám kill streak aspoň. Já ho skopnu, počkej. Guard break, bacha. Ah. Ne! Tyve, já se vždycky objevím někde. A tady další ward, já vůbec nevím, do prdele. Kurva! Ty vole, proč zase nemáme ani jeden jedinej point? Ty vole, ty dva frajeři, co jsou s náma dole, ty vůbec nehrajou. Bauchič a Makinon jsou sračky. Počkej, co já? Jak to? Kurva, podívej se na ty body. No, mě to nejde. Dobrý, hej, Ačko, máme aspoň něco, teď ještě to B. Máme tady waifu. Kurva drát, nemáme to pokrytý, ty pointy vůbec. To je píča. Dobrý. Možná no, kdyby jsi mě možná všude nebyla, tak někoho možná zabiju. Jdeme, pojďme. Já dávám tady, co to? Co to? Ale ne. Ale... Tyve, tohle je věc, která skvěle... Já se spavnu a mám... Co se kurva děje? Ne. Počkej, tak. proč mám fialový tečka všechny, vole? Protože to je debuff, to je ode mě, to je v pořádku. Spíš, že tady zase byli dva teď. Tak, počkej, pojď, hej, pojď se, nikdo tam není. Je to úplně jednoduchý, jenom to zabereme. Běžím. Kurva, je tady Bramzilla. Piču, dobře von. No, to je ono. Sandwich dead motherfucker. A zase mi ho veme, vole, do... Tak abo prdele. Pojď tam vše. Čau. Slušný, slušný. Hej, třetí level, už si můžu natřít sekerky. Yeah. Tak, dobrý, tady to máme. Pěkný, dva pointy, dobře. Hej, jdeme na Ačko. Tak a tady jdeme, je Kensei. Já mu musím dát tyhle ten bleeding. Dobrý, má bleed. OK. Pěkná. Hele, běží. Ty vole! Je tady ten silnej Kensei. Na Bčku, pojď mi pomoct. Ty vole, já ho minu? To jak, kurva? Nemám staminu, ty vole. O, tak teď, co? Co, tady jsou dva! Hej, mě zabilo jako teď, mě zabilo to, že jsem se o něj otřel, nebo co? Kurva, my máme taky bota. A ten Makinmon vůbec neví, jak hrát, ty vole. Čurák jebnutej. Toha je, tohle to je v prdeli. Právě jsem dostal totálně přes píču opět. Pítečně. Máme Ačko a Bčko. Na chvíli. Já jdu na Cčko rovnou. Dobrý, jak je doběhnu. Kurva, to B berou, tam mají teď hodně vojáků. To C musíme teďko zabrat a podržet ho.
Ať máme dva pointy. Dobrý, co je naše? Jdeme na B rychle, to vyhrá. Pičo, jak to kurva blokuje, ze zadu zmrt jeden. Ale do píči. No, já mám ward, nádu po něm. Ty, on mě zabije úplně. Když má nula, on má minimum životu, aktivuje revenge a dá mi takový jeby. Máš ho hnedka vedle sebe. No já vím, že je tam mám oba do prdele, ale... Co to? Ty vole, zase nám zabrali všechny pointy, kurva! Ty vole, s náma je taková sračka, ty vole. Kdyby ten náš třetí hráč hrál aspoň trochu solidně, tak je to v pohodě, ale tohle je úplně v prdeli, co on hraje. Dobrý, Bčko je naše, to jsem obsadil. A když není, tady mám ještě bota. Jdeme C rychle. Dobrý, máme respawny, aspoň na chvíli. Běžinky tam. Beru C, beru C. Dobrý. Máme tři pointy, teďko rychle. Třeba nafarmit ty body. Ještě jeden tady. Branzila je tu. Tak. Krásný guard break. Snad to, že mu to moc neubralo, svini. Vole, ten to kryje. Ty vole. A je to... Je ten revenge, co vždycky dostanou. To je úplně jebnutý. Je mrtvej? Ne. Já jsem mrtvej, do prdele! Tak jeden. Branzila má úplně minimum. Ale kurva. Druhej. Oba dva jsem tady ojebal. Já lehce způsobem, já ti revivnu, když ty tenhle ne. Musíš si vzít to Cčko, nebo mě revivnu, no jasně. Pojď. Vede, přijítí tohle z toho. Jdeme, na Cčko, ještě tohle revivnu rychle. Já jim tady dám debuff, ať to naši vojáci potahaj. Bot je tu. Pěkně. Dobrý. Běží další ještě po schodech. Kurva. Neoživuj ho, ty svině. A jsem mrtvej, přišli tam další, tyve. Na Cčku. A mají Cčko. Pozor, kurva. Tam tři, tyve. Do prdele. Takže... Je to v píči. Hej, snažili jsme se. Ale ty vole, tohle nešlo. Přehráli nás jak zmrt. Ty ve tě 18 takedownu děláš, si prdel. Jsme hráli OK, to... no, ale Bramzila, ty kokot, ten tam pak zabíral jak svině. Jsme to podcenili, ty vole. Ty pointy zase, do píči. Ještě jeden, ještě jeden. Ještě jeden poslední Dominion, tentokrát už to bude jasná výhra, páč beru svoji Orochi. Kde teď rozsekáme. Takže nejdřív Bčko, pak Cčko. Dobře, jdu tam. Na Bčku není ani jeden z jejich hrdinů, to rychle zabereme. A jdeme hned na C. Tak, padají jak sračky, dobrý, B je naše, rychle C. Ačko, jaký už je obsazený z jejich strany, ale tak pojď ještě. C bude naše. Dobrý, paráda, máme dva pointy. Se vracím na Bčko, kosit miniony. Oh. Hej, na Bčku dva. Ne, dobrý, na mostě, jsou, na mostě, na mostě jsou, tři. Na mostě jsou všichni. Já jim tady pojebu trošku miniony na B, ať se to tady drží. Oh yes. Svině. Mimochodem, teďko jsem si vzal abilitu, že vždycky, když zabiju hrdiny, jak se mi obnoví stamina a život. Což je možnost, jedna z možných schopností pro Dominion za Orochi. Dokonce tady můžete házet i kunai, co jsem viděl. Akorát, že jsem si ji nevzal tu abilitu, protože si nedokážu představit, že bych tady házel, tak kunai. Já si jim. Tak. Kurva, Kensei ho. Ale máš jednoho, je tu 3v2. Já nemám staminu do skurvené piči psí. Kurva! Jeden je mrtvej. Další, pozor. Kurva! Do prdele! Ty zabil jsem dva a pak mě teprve dojebal ten viking, protože jsem nestihnul s máčkou revenge. Ale málem, ty vole. A teďko to... Počkat, jak to, že oni mají všechny pointy? To si děláš prdel, ne?
Já doufám, že ty vole teďko jsme, jak jsme je tam drželi tak dlouho, tak jsme jim to všechno zabrali a ty kurvy mají všechny naše pointy zatím, co jsem to tam držel. Ačko je naše, a tři jsou na mostě na to, na, směrem na, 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 a Cčko, který už zase mají zpátky, takže bychom mohli rychle obsadit tady to Bčko. Jo. Ty vole do piče zasrané. Kurva drát, tohle mělo být tak dobrý, dobrý, Bčko, Bčko, berem. Cčko je naše. Ale hele, co se týče těch základních bodů, tak je to na stejno. O trošičku vedou. Tak, B, B, B. Dělej B, to B, kurva. Minioni mě mrtaj. Hele, já jdu na ten most. Jde ti pomoct. Jsem tři zase, pojď, ať je to 3v3. Dostali ránu oba dva. Mám aha, toho, na mostě jsem tady vidět. Ti pomoct. Pěkně. Dobrý, dobrý, mám revenge, jdu do nich do obou. Vy kurvy jedny. Pěkně. Už jenom je, už jenom kence. A kurva. Je, je. Do piče ujebal mě. Dobrý, já tě vyhiluju. Jdu, počkej, jenom rozsekám. No, něco rozsekáte, musíš ho obejít, že jo? On to jinak dobrý, bude blokovat. A, skvělý. Vy jste ho ještě půjde nezabili, vy jste kundy. Tady hraje na čas ten sviňák, aby jsme nenafarmili pointy, už chcípni vole. Tak, level up, to už třetí level, slušný. Jak jsme na tom? No jo, no jo, kdo tady zase je restcore? Tak, pojebeme trochu B, do piče, berserker. Dodím. Já mám všechny ability pasivní, jak na to koukám. Pěkná. Dobrý, je down. Tak jdem na miniony, pojď. Tak, dobrý, naši frajeři jsou volní. Už můžou nalítnout. Já jdu po E, ale na C je jeden. Budu s ním potřeba ale pomoct. Mám na Bčku, já jsem na Bčku, taky tady mám jednoho. A vypadá to, že by mohl. Kurva! To jsem to dojebal. Do prdele. Skoro, skoro tu. Au! Ale máme všechny tři pointy zatím, to je nice, to je hodně pěkný. Já držím to Cčko, dostávám pěkně na prdel, ty vole. Já už běžím. Mám tady dva, mám tady Berserkera a to, do. Běžím, běžím, běžím. Jsem kaput. Zdravíčko chlapci, co vy tady? Tvoje Berserker vás tady nakládá, really? Tak. Já poběžu na Bčko, to vidím, že je zatím neobsazený. Tak, C je naše. Jo, C je naše. Je tam jeden. Já jdu na B za vykosit miniony. Tady nejsou jenom minioni. Aha. O, tak to nebude trvat moc dlouho. Ty pičo, sorry. Jsem tě zajebal. Dobrý, nehoň ho. Radši zajeb ty miniony, když utíká ten kokot. To akorát zdržuje ten zmrt, protože... Já vím. To je její. Pomoc! To tady tři na mě, ty vole! Píči. Dobrý, jsme tady, pozor, děti. Běží za tebou. Já jo, jo, v pohodě, já si ho pokraju tady na Cčku. Maka letí tady oslepující bomba nebo něco. Ne jen to, ty vole, jsou tady další. Kurva! Takový kousíček mu zbyl. Počkej. Mě právě schodil vlast... No, tak ta dík, vole. Dobrý jo, tak jste se zprolítnuli, vole. Friendly fire. Kurva drát. Jo, ty jste jako... Moc jsem nezabil lidí, ty pičo. No, mám 8 takedownů, 4 smrti. A nejlepší score, I'll take it. To se dá, s tím se dá pracovat. Běžím na C. Vy čuráci. A tam je to 2v2, tak tady nejsem asi potřeba. I když... Skončíme rychleji, aspoň. Tak. Jde na mostě. Dobře, máme všechno. Ačko. Ačko jeden, to po něm jdu. Já jsem na B, je tady Kensei. No, čuráčku. Ou, a ty zmrde. Nedáváš to, viď, starouši. Ty vole. Tady přišel jenom zajebat na rychlovku. Kurva viking. Do prdele. Ještě berserker.
Ale mají dva pointy, my nemáme žádnej. Jako máme velký náskok v těch základních bodech, ale aby to nedohnali. Nemám vůbec na minuty, bláho. Já jdu znovu vzít Cčko, ať máme aspoň jeden point. Tam teďko nikdo není stejně. Bojuju na Ačko teďka. A budu ho mít asi pravděpodobně, bych mohl. Jste na mostě? Jo, jste ne. Na Ačku, už běžím. A do piči, tam mám tady dva. No, já už běžím. Drž se tam, dej si revenge a drž se. Klidně ustupuj. Ne! Takhle ne, zas moc. Jsem to udělal, sakra. Ačku máš tvar. Ty bláho, oni to otočili, podívej se na ty body, nemáme vůbec nic. No, hele, já mám dva na Ačku a zdržuju je tady. Dobrý, běžím ti tam pomoct. Krát, ty vole, na to Ačko se strašně dlouho dostává, ty vado. Já vím, no, z naší strany, jo. Hele, jeden je mrtvej a jdu na druhýho. Mám revenge, takže ho doufám, že to pěkně dojebu. Dáš to, že bych šel na Cčko? Jo, běž. Já doufám, že to dám. Dobrý, Cčko je naše. Kurva. Do prdele, zase berou Cčkový, kurvy, pojďte. Ale do prdele! Ty vole, zabil jsem jednoho. A druhej mě dojebal. Já mám tady zase dva, do... To snad ne. To mi neříkej, že to prohráme o takovej skurvený kousek. Prohráme. Na Cčku jenom jeden. Proti třem. A je poslední. Tři, to je píči, vole. To je hajzlu úplně. Jak po něm hodil ten kuna ještě, ty. Když on zdržuje, hraje na čas, takže jako... No jo, ale to je mu k hovnu, že jo, oni musí zabrat Ačko nebo Bčko, aby se dostali pod 1000 bodů, my dostali spawny, to nemá šanci s tím, už má 1100, jo. No, si píče, ale... Do kurvy! Tohle mě vždycky dokáže tak strašně nasrat. Kurva drá, tady ty vole, takový skóre, abych si tu zahrál a proč, aby jsme to prohráli. No nic, no, co se dá dělat, dámy a páni, ale byla to dobrá hra, bylo to vyrovnaný až do toho finále, ty. Možná, že kdybych to tam vyhrál s tím rytířem, to 2v1, tak by si to ještě zvrátilo, protože by neměli 1000 bodů a ještě bychom to možná stihli otočit, ale hej no, prostě na poslední chvíli jsem tam nedal dva naraz, ty vole. A potom už je to celý v prdeli. Ale padnul mi to, hele, padnul mi guard na levelu 2, to je pěkný, tak aspoň něco. Každopádně, dámy a pánové, tohle už je doopravdy poslední epizoda z For Honor, takže další videa budou teprve, až vyjde, jestli vyjde beta, což by mělo být tak za 2-3 měsíce, asi není nic oznámeného, ale většinou to tak bývá. No a potom, až hra samotná doopravdy vyjde, což je až 14. února 2017, takže si ještě chvilku počkáme. Ale rozhodně se těším, protože jestli přidají pak ještě další vlastně dvojnásobek hrdinů, nový ability, hlavně herní módy, na ty jsem zvědavý, tak kurva drá, tohle to rozhodně si pořádně zahraju a určitě z toho natočím dost dalších videí za všechny hrdiny a takhle, takže to by mohlo být hodně pěkný. Doufám, že to neposerou, protože to rozhodně má potenciál a je to zábavný a to je důležitý. Každopádně vpravo nahoře máte For Honor playlist tlačítko, tam najdete všech 6 epizod z téhle hry z Alfy a potom tam budou i videa z bety, pokud tam bude něco novýho a samozřejmě videa z plného releaseu. Děkuju moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, jinak v popisku je hnedka nahoře odkaz na Bauchyčův kanál, kdybyste ho chtěli podpořit za to, jaký úsilí tady vyhodil a samozřejmě do další části zase. Nazdar! Dar.